Dobrý den, vítejte na kanálu Chinglish. Dnes se podíváme na slovíčka, která se týkají rodiny. A jdeme rovnou na to. Pro ty z nás, kdo mě ještě neznají, já se jmenuji Markéta a na tomto kanále natáčím různé věci o angličtině, takže budu ráda, když se přihlásíte k odběru a prohlédnete si moje další videa. Jak jsem již řekla, dnešní téma je rodina. A to se anglicky řekne family. Family. Uvidíme, jaká různá slovíčka s tím souvisejí, která jsem si pro vás připravila. Jako začátek, nebo jako začátek bych chtěla zmínit tu nejužší rodinu, které se v angličtině říká nuclear family. Nuclear family. Je to vlastně ti nejbližší členové, kteří spolu žijí v jedné domácnosti. Takže tam patří samozřejmě mother and father, matka a otec. Matce se může jinak říkat také mam anebo mami. A jsou tam dva různé způsoby psaní, buď s O nebo s U. A někdy se to píše i s velkým písmenem. Je to opravdu hodně regionální. Takže mother, mam anebo mami. Jenom tak na okraj mami s tím U znamená také mumie, ale to je shoda okolností. Tatínkovi se říká dad anebo daddy, dad nebo daddy. A také to může být i s velkým písmenem. Sestra je sister a někdy se v hovorové řeči také říká sis, jako ségra. Hey sis, how are you? Ahoj ségro, jak se daří? Je to opravdu hodně hovorové. A brother je bratr, brother, což se zase někdy zkracuje hovorově na bro, hey bro, což znamená buď brácha, a nebo to také v hodně hovorové angličtině znamená jako kámo. Říkají se to často mezi sebou muži. Bro. Tak, sourozenci jsou siblings, siblings. Teď mi tady vypadlo dvojčata, to se řekne twins. Twins, can write it in. Twins, dvojčata. A rodiče jsou parents. Parents. Parents jsou rodiče. A samozřejmě děti se řeknou children anebo kids. Kids. Tak to byla nuclear family, ta úplně nejbližší rodina. A potom také je ta širší rodina, ti další členové rodiny. A to se řekne anglicky extended family. Extended family. Extended. Extend znamená něco rozšířit, takže extended family, širší rodina. Takže tam nám patří babička, grandmother, grandmother, nebo grandma, také se může říct gran, anebo i granny. Takže grandmother nebo grandma, gran, granny a zkráceně grandpa, grandfather, grandpa. A oba dohromady jsou prarodiče, takže anglicky grandparents, grandparents. Tak a vlastně jejich oni mají potom nějakého vnoučka, což je grandson, grandson. A když je to holčička, tak to může být granddaughter, vnoučka. A oba dohromady jsou vnoučata, takže anglicky grandchildren, grandchildren. Může děti moje, vlastně moje sestra nebo bratr, jsou mým dětem strýc a teta. Takže anglicky strýc je uncle, uncle, pozor neplést, ankle, což se píše ankle, píšete si to ankle a znamená to kotník, to se dá doplete. Takže uncle, uncle, jo, to u se čte jako a, jako třeba ve slově but. A teta je aunt, aunt. A v angličtině umějí vyjádřit i tetička. A to se řekne auntie.
Auntie, to je takové hodně vřelé, když máte nějakou tětičku, máte ji hodně rádi, máte v ní velmi blízko, tak ji říkáte auntie. Rodiče, teda pardon, děti mých sourozenců jsou pro mě neteř, anebo synovec, takže anglicky neteř je niece, niece. Pozor na to, píše se to N-I-E-C-E. Neplíst se slovem nice. Nice. To se píše jenom N-I-C-E, nice, a znamená to milý, příjemný, hezký a tak dále. Jo, takže niece je ta neteř a synovec je nephew. Nephew. Jo, to PH se čte jako F, jako třeba ve slově phone, a E dvojité V je U, jako třeba ve slově new, takže to pak je nephew. Hodně zvláštně se to píše, takhle se to přečte. A potom máme bratrance a sestřenici. A na to máme v angličtině jenom jedno slovíčko. Oni nerozlišují, jestli je to mužský nebo ženský rod, jestli je to holka nebo kluk. A říkají tomu společně cousin. Cousin. Tady velmi často mám doplňující dotaz. A jak to poznají? Oni to poznají, protože samozřejmě z kontextu potom třeba řeknete my cousin Peter. Tak to je jasné, že to je bratranec. Nebo třeba řeknete my cousin lives in London a potom budete pokračovat he anebo she, takže bude okamžitě už jasné, o koho jde. Takže se nebojte, že by se to nepoznalo. Cousin. Tak, pak tady mám další slovíčka. More vocabulary. A to mám ještě ty generace dozadu. A třeba prababička by byla great grandmother. Takže před to grandmother přidávám ještě great. Jo? Pozor na to, velmi často si studenti říkají grand grandmother. Ne, je to great grandmother. Takže když potom chci říct třeba pra, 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 dědeček, tak říkám great, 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 great grandfather. Jo, vždycky to je vlastně jako v té češtině pra, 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 se řekne great, great, great father or mother. A opačně by šlo great, great, great son, grandson, anebo great, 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 great granddaughter. Ale většinou mluvíme o těch, co byli dozadu, o těch pra, pra, pra. Další může být, když se třeba někdo rozvede, someone is divorced, tak potom svému bývalému partnerovi říká ex-husband. Říkáme to někdy i v češtině, můj ex. A nebo i former wife, bývalá manželka, ale to ex bych řekla, že je častější. A může se dá říct i třeba jenom my ex, a to může být i my ex-boyfriend, takže můj bývalý přítel, my ex-girlfriend, moje bývalá přítelkyně. Tak to je, když vztah skončí. Potom také máme, můžete mít nějakého nevlastního bratra nebo nevlastní sestru. A na to jsou v angličtině dvě slova. Buď half brother, anebo step brother. Jo, mám tady half brother, nevlastní bratr, a potom trošku níž step brother, nevlastní bratr. Jaký je mezi nimi rozdíl? Logicky, my vlastně v češtině nemáme tuto nuanci, což není ta čeština v tom tak dokonalá, ale to half je vlastně ten bratr, pokud by některý z rodičů byl stejný a ten druhý rodič by byl jiný. To znamená, že nějaká část je tam vlastně stejná, ta krev, když to tak řeknu, že opravdu z 50% je ten bratr nebo sestra stejných rodičů, od stejného rodiče, tak to bude half brother. Ale pokud je to někdo, kdo se třeba vlastně vaše rodiče nebo něčí rodiče se rozejdou a potom se najde nového partnera a ten má již jiné děti s jiným partnerem, takže tam vlastně vůbec není žádný společný rodič, žádná společná krev, tak to je potom ten step brother anebo step sister. Jo, takže tady to v angličtině má takové dokonalejší. Asi když řeknete step sister, step brother nebo step sister, a je to vlastně váš half brother, tak se svět nezboří, ale jenom abychom věděli, že to existuje. Half father a half mother, to samozřejmě neexistuje, protože nemůžu mít na půl matku nebo na půl otce, ale existuje slovo step mother, což je vlastně nevlastní matka neboli macecha. A step father, my step father
je nevlastní otec nebo také český otčím. Takže to je vlastně nový partner mého rodiče. A vlastně tam je taková hezká pomůcka, že Popelka měla macechu, Cinderella had a stepmother. Tak a tady ještě do té širší rodiny, do té extended family, patří sestřenice nebo bratranec z druhého kolena. A ty se anglicky řeknou second cousin. My second cousin, zase druhý bratranec. Jo, je to vlastně ten o tu generaci jinde, nebo o ten příbuzenský vztah ještě dál než ten můj blízký cousin. Potom máme šest lidí, kteří mohou mít kombinaci in-law. In-law. Je jich šest, je to sister-in-law, brother-in-law, daughter-in-law, son-in-law, mother-in-law a father-in-law. Vlastně jsou to ti, kteří já jsem s nima nejsem pokrevně příbuzná, ale nějakým způsobem se stanou mým příbuzným po právu, že se přižení do té mojí rodiny. They are related by marriage, not by blood. Jo, law znamená zákon anebo právo. Takže sister-in-law je vlastně někdo, je nějaká žena, která si se stane manželkou mého bratra. Takže já mám bratra a ještě získávám s ním další sestru. Vlastně ona jako by byla moje sestra. Takže je to sister-in-law, je to švagrová a brother-in-law je švagr. To je zase muž, který si vzal moji sestru, my brother-in-law. Zase logicky, když já mám syna a ten se ožení, to ještě nějakou dobu bude trvat, ale až se jednou třeba ožení, tak vlastně jeho žena bude moje jakoby nová dcera, ale bude jenom po právu. Takže bude daughter-in-law, česky snacha, daughter-in-law. A pokud by máte dceru a ta si vezme nějakého muže, tak ten se stává vlastně vaším synem, novým, získáváte nového syna, sice jenom po právu, a tomu říkáte anglicky son-in-law. Česky je to zeť. A vlastně vy jste pro ně, potom vlastně ten, kdo je ta starší generace, ta matka a otec, tak to jsou tchán a tchýně. A to je mother-in-law anebo father-in-law. Mother-in-law, father-in-law, tchýně, tchán. Takže jenom takovou poznámku, tady těch kombinací s tím in-law může být šest. Jo, žádný další tam nejsou. Je to vlastně ty, co si vezmou ty nějaký přímý členy mojí rodiny. A tady jsem jenom udělala nějakou poznámku. Monster in-law, to je taková pomůcka na zapamatování, jenom takový vtípek. A to byl vlastně takový americký film Monster in-law, který právě byl o vztahu mother in-law a daughter in-law, vlastně nějaké ženy, která a jiné ženy, která si chtěla vzít jeho syna. Byla to komedie americká s Jennifer Lopez a Jane Fonda. A někdy dohromady se dá říct ale pouze in-laws, a to jsou vlastně dohromady tchán a tchýně. Takže my in-laws are coming for visit. Můj tchán a tchýně přijedou na návštěvu. They are coming to visit. In-laws are coming to visit. A ještě jenom tady mám takovou poznámečku, jenomže množné číslo od brother-in-law je brothers-in-law. Jo, není to brother-in-laws, to se není na konci, ale i u toho těch bratrů. U toho sisters-in-law, mothers-in-law, brothers-in-law a tak. Je to velice logické, ale je dobré si to připomenout, protože člověk nikdy neví, co si kdo myslí. Tak a poslední taková skupinka těch slovíček. Let me see, I can't. To už jsou jenom taková slovíčka spíše pro pokročilé. Be related to, být příbuzný s někým, be related to. Takže my nejsme příbuzní, we are not related, we are not related. She is related to our family. Ona je s naší rodinou příbuzná. She's related to our family. A nebo se můžete ptát otázku. Are you two related? Vy dva jste příbuzní. Are you two related?
Takže to related znamená příbuzní. Z toho jsou další dvě podobná slovíčka. Příbuzní, to znamená ta skupina lidí, kteří jsou součástí stejné rodiny. To se řekne relatives, relatives, příbuzní relatives. A slovo vztah je také ze stejného základu relationship, relationship, vztah. A potom máme slovíčko předci, ancestors, ancestors a potomci, descendants, descendants. So, that's all for today. To je pro dnešek vše. Napište mi do komentářů, jestli jste tato slovíčka znali, jestli vás napadají ještě nějaké další, abychom se mohli případně rozšířit naše znalosti. A také mi napište, jestli se vám líbí tady ta webkamerka v rohu. Budu ráda za nějakou zpětnou vazbu. Thank you very much for watching and subscribe to my videos and see you in my next video. Bye bye guys. Bye bye. Bye bye.